našeho seriálu se nám nevešly odpovědi na některé otázky, na které se často ptáte. Pokusíme se to napravit právě teď. Máme zde opět doktorku Plachou, která nám jistě ráda některé věci dovysvětlí. A začneme tam, kde jsme minule skončili, u léčby. Jak jsou na to moderní medikamenty, například co do vedlejších účinků? Terapie atopického ekzému je dynamický proces, kdy léčebné látky volíme podle aktuálního stavu. Vždy zvažujeme účinnost a bezpečnost. Projevy, které dítě svědí nebo jinak obtěžují, je nutno léčit účinně a rychle. Po zmírnění obtíží užíváme dále látky méně účinné, ale bezpečné pro dlouhodobou terapii. Jsou na místě časté obavy lidí z kortikoidů? Masti obsahující kortikoidy jsou velmi účinné a pro zvládnutí akutních obtíží nezbytné. Spektrum těchto léků je velmi široké a konkrétní mast nebo krém volíme s ohledem na věk dítěte a na plochu, kterou je potřeba ošetřit. Jiný prostředek je vhodný na obličej, jiný na ruce. Hovoříme o intervenční léčbě, kdy se krátkodobou léčbou steroidy snažíme zabránit dalšímu šíření projevu a sklidnění stávajících. Dobře víme o možných vedlejších účincích těchto léků při dlouhodobém používání. Edukujeme rodiče a steroidní masti aplikujeme vždy jen jedenkrát denně, a to po dobu 3 až 5 dnů, pak následuje interval bez steroidu. Ekzémem nejčastěji trpí děti. Dá se nějak procentuálně vyjádřit, v jaké míře tímto onemocněním trpí lidé v jednotlivých věkových skupinách? Výskyt atopického ekzému je nejvyšší u dětí do 4 let věku, a to 16%. U předškoláků je to 12% a pak postupně klesá. U dospělých jen 3%. Jak se dá vysvětlit, že se tato dermatitida objevuje mnohem více u lidí z měst než z venkova? Ve městě je vyšší prašnost, chemizace prostředí. Také domácí zvířata nejsou jen venku, ale častěji uvnitř bytu. Podle mého názoru je jednou z hlavních příčin rychlý způsob života, vyšší rozvodovost, vyšší míra stresu. Je možné úpravou stravy ovlivnit vývoj ekzému? Existují potraviny, které je obvykle zhoršují, to znamená, že většina atopiků by se jim měla vyhýbat, i když na ně nemají prokázanou alergii, či naopak zlepšují. A mohou při léčbě ekzému pomoci i některé potravinové doplňky? Pacient by měl dostávat pestrou stravu v rámci možností. Vyvarovat by se měl pouze provokačních faktorů a ty má každý jedinec jiné. Důležité je kojení, a to zejména v prvních 6 měsících po narození. Ještě kolem 1 roku věku by mělo dítě konzumovat pouze hypoalergenní potraviny. Pak je možné postupně do stravy zařazovat i další potraviny na kyslé nebo ostřejší chuti, ale velmi opatrně. Se zařazením nejvýznamnějších potravinových alergenů, jako jsou mléko, vejce, ořechy, rozhodně nespěcháme. Sledujeme přitom vývoj zdravotního stavu pacienta. Potravinové doplňky nemají dle mého názoru pro ekzematika valný význam. Důležitější je například správné oblečení. Existuje pro ekzematiky možnost léčby v lázních? Komu je určena a za jakých podmínek? Lázeňské pobyty obvykle doporučují praktičtí lékaři a na některé přispívají zdravotní pojišťovny. V lázních atopiky čekají různé speciální koupele, zábaly, léčba světlem nebo dermatologickými mastmi. Lázně mohou pomoci už jenom tím, že jsou často umístěny v prostředí s čistým a vlhkým klimatem a pacient si v nich odpočine od stresujícího života ve městě. Co se týká doporučovaného pobytu dětí u moře, jsou vhodné pobyty kdekoliv u moře, anebo je potřeba, aby ta voda byla nějak výrazněji slaná, jako například u mrtvého moře? Pobyty u moře jsou vhodné až od školního věku. Mohou probíhat u kteréhokoliv moře. Mrtvé moře je využíváno spíše pro léčbu lupénky. Důležité je nezapomenout si sebou k moři vzít všechna léčiva, které máme používat, a poctivě se starat o pokožku. Mohou se ekzematici opalovat na slunci nebo v soláriu? Oficiální stanovisko lékařů je chránit malé dítě před sluncem, ale ani to by se nemělo přehánět. UV paprsky mají imunosupresivní účinek a tím na ekzém působí hojivě. Nikdy se však dítě nesmí spálit a solária nedoporučuji nikomu.
Mají exematici používat opalovací přípravky s vysokým ochranným faktorem? Ano, pro děti do 2 let jsou vhodné zejména opalovací přípravky obsahující minerální filtry. Nejčastěji používané chemické filtry mohou atopickou pokožku dráždit. Ale i v této oblasti se blízká na lepší časy a objevují se velmi kvalitní opalovací přípravky. Od mnohých výrobců je možné si nejprve opatřit vzorky přípravků a teprve po ověření snášenlivosti si zakoupit celé balení. Existuje ještě něco, co exematickým dětem může pomáhat, ale rodiče si to často ani neuvědomují? Ano, rodiče by z atopického exému neměli dělat vědu a dítě stresovat. Ve většině případů je dnes exém velice dobře zvládnutelný. Doporučuji optimismus. A na závěr ještě něco pozitivního. Atopický exém není nakažlivý, je to tak? To opravdu není.